Letošní sté výročí vzniku samostatného Československa sebou nese příležitost ukázat to nejlepší, co propojuje naši historii se současností. Vrcholné dílo hudebního skladatele Bedřicha Smetany Má vlast jednoznačně patří k symbolům národní minulosti. A právě tento hudební odkaz inspiroval bratry Bubeníčky, aby pro Prahu vytvořili speciální baletní představení. Na tuto jedinečnou baletní show vás zve hlavní město Praha. Přijďte 27. nebo 28. června na Staroměstské náměstí a užijte si vystoupení umělců z předních evropských baletních domů i z baletu Národního divadla. Představení začnou po oba dva dny ve 8:45 večer. Diváci budou mít k dispozici 400 židlí, ale díky velkoplošným obrazovkám si tento jedinečný zážitek budete moci vychutnat z celého náměstí. Představení je zcela zdarma a potrvá zhruba hodinu a 20 minut.